V dnešním videu budeme cestovat časem a doufám, že ne do tak vzdálené budoucnosti. Protože si řekneme, co chystá Marvel pro nás fanoušky. Za filmy a za seriály. Jdeme na to! Děkuju, že jste opět na tohle video klikli, že jste tady se mnou a že jste tady se mnou prakticky denně teďko. No ne, denně. Kromě víkendů se tady setkáváme furt. A to mě hrozně těší. Doufám, že vás taky. Pokud jo, tak si nezapomeňte kliknout na odběr a nebo na like, protože podle toho poznám, že se vám tohle video líbilo a budu moc tvořit dál. Ovšem, aby se vám líbilo, tak se v něm nejdřív musí něco udít. Pojďme na to. Po sérii odkladů by konečně letos měla dorazit do kin Black Widow. Film, který je strašně očekáván už přes rok a doufám, že to, co píšou, že v červenci, by měla opravdu nejpozději dorazit do kin, tak doufám, že je to reálná představa. Já se sám na Black Widow hrozně těším, protože to zase odkryje spoustu nových postav z Marvel univerza, odkryje to možná i další osudy té Černé vdovy. No, bude to určitě strašný nářez. Scarlett Johansson se ve filmu určitě bude prezentovat co nejlepším způsobem a očekávám obrovskou akci a obrovskou super sexy podívanou. Velkým záporákem filmu má být Taskmaster, takže i ten bude pro mě velmi, velmi zajímavým. Já teď ho třeba střetávám ve hře Avengers na Xboxu a musím říct, že je to fakt super a že by to mohl být dost složitý záporák. Nedávno skončil seriál WandaVision. Měl 9 epizod a kromě toho, že to zase otevřelo cestu univerzu, vlastně tomu multivesmíru, což je to asi nejzásadnější, kam se teď bude Marvel ubírat, tak nám to ukázalo další prostě super příběhy s Wandou, se Scarlet Witch a s Visionem. Mně se seriál moc líbil. Zkouknul jsem ho už celý a nebudu vám ho tady spoilerovat. Každopádně, pokud chcete se na něj podívat, tak v popisku videa na něj najdete odkaz. Další seriál, který možná ještě vychází, protože má 6 epizod, tak je Falcon a Winter Soldier. Falcon a Winter Soldier. Oba dva natáčeli v Praze. Ano. I přes všechny zákazy, kdy my jsme nikam nesměli, tak se Sebastian Stan procházel okolo Karlova mostu a kdo jste na něj třeba měl štěstí, tak vám hodně závidím. Já ho neměl. Nevadí, pojďme z Prahy pryč. Natáčí se seriál Loki, i když možná už je natočený a já doufám, že co nejdřív vyjde. I když teda mě strašně mrzí, že se na něj vlastně dá koukat jenom v originále, protože český dubbing ještě neexistuje a to z toho důvodu, že tady v Česku neexistuje Disney+, platforma, na který se seriál vysílá. Takže jednou doufám, že Lumír Olšovský usedne za mikrofon a propůjčí zase Lokimu svůj hlas, který je naprosto skvělý. Film, o kterým nikdo nemá zatím žádný velký předtuchy ani očekávání. Je to totiž ryze asijská produkce a ten film se jmenuje Shang-Chi a legenda o 10 prstenech, nebo legenda 10 prstenů. Je to hrdina Shang-Chi a to je tak všechno, co vám můžu říct. Každopádně ve filmu se jako hlavní záporák má objevit Mandarin. Mandarina jsme měli naznačenýho už v Iron Manovi, takže já věřím tomu, že tady, protože v Iron Manovi to byl takový jako blbeček, že byl to nasazený herec, takže věřím tomu, že tady v tomhle filmu Mandarin odvede tu správnou teroristickou práci. Už loni jsme se měli dočkat, loni v listopadu, takže snad to bude letos v listopadu, filmu The Eternals. Eternals jsou mimozemská rasa, která na Zemi žije tajně už 7000 let. Já se na film těším ze dvou důvodů, protože ten první se tam objeví hvězdy jako je Angelina Jolie nebo Salma Hayek, a druhý důvod je ten, že Eternálové jsou vlastně jakoby mýtický, mystický, mytologický postavy a trošičku tam bude hrát roli i řecká mytologie. Takže, protože pokud to třeba nevíte, tak Zeus je taky jednou z marveláckých postav. Tak věřím, že i ten se tam nějakým způsobem objeví a prostě ten film bude velká pecka. Musí být! Velká pecka, i když trošičku v jiném slova smyslu, bude určitě i seriál What If. Co kdyby?
Jo, tak to je vlastně, to je seriál, který bude čistě animovaný, ale dokonce už několik epizod bylo vytvořených a propůjčili tam svoje hlasy vyloženě marvelácký osobnosti. Je to taková jako zvrácená představa o tom, co by se stalo, kdyby třeba, já nevím, Thanos konal dobro, Pepper Pottsová se stala následkyní Ironmana, nebo Peggy Carter by převzala štít Kapitána Ameriky. Přesně o tom bude tenhle seriál, takže na něj se strašně těším a myslím si, že to bude opravdu řachanda. Dalším seriálem, na který se fakt hodně těším, a to taky kvůli představiteli Jeremy Rennerovi, ale taky kvůli tomu, že Hawkeye je moje oblíbená postava. Seriál Hawkeye, ve kterém se objeví i jeho dcera, Kate Bishopová, kterou taky znám z té hry a je to fakt jako dobrá postava. Nic víc konkrétního o tom úplně nevím, ale každopádně Jeremy Renner potvrdil svoji účast na seriálu a to je asi úplný základ. Ačkoliv se pořád ještě pohybujeme v letošním roce 2021 podle zdrojů na internetu, nemyslím si, že to tak opravdu bude, protože jestliže v červenci vyleze Black Widow a v listopadu The Eternals, nepředpokládám, že by hned v následujícím měsíci za nima následoval třetí Spider-Man. Určitě ne, takže pojďme už do roku 2022. Doufám, že nedíl. Spider-Man No Way Home. To je název třetího dílu trilogie Spider-Mana s Tomem Hollandem. No, tenhle film by měl být velká pec, protože už účast na něm potvrdil i Tobey Maguire, což je úplně první Spider-Man, Alfred Molina, což je Doktor Octopus, a další postavy. Ano, mělo by to propojovat úplně všechno. Prvního Spider-Mana, druhýho Spider-Mana, Amazing Spider-Mana, no, všechny Spider-Many. Zkrátka by měl vzniknout ten paralelní vesmír, který už byl právě naznačený ve WandaVision. Je to fakt super, bude to nářez a těším se na to, protože Spidey, dnešní Spidey, se tam zřejmě utká se všema záporákama, který vás napadnou. Na tomhle filmu se podílí Sam Raimi, původní režisér první trilogie o Spider-Manovi. Ovšem, tam se jenom podílí. Režíruje sám celý druhý díl Doktora Strange. Doctor Strange 2, Multiverse of Madness, ve kterém se mimochodem objeví i Elizabeth Olsen, co by Scarlet Witch, Wanda. Tak tenhle film nejenže bude mít možná trošičku komediální nádech, což doufám, ale měl by být i lehce hororovej. Samozřejmě v mezích nějakého ratingu, aby na to mohli do kina i moji odběratelé. Měl by začít taky seriál Miss Marvel, což je postava, kterou představili právě v té hře Avengers a nejspíš to byl takový krok k tomu, aby se tahle postava dostala do hlavní části Marvel Universa. Protože podle komiksů ona opravdu velmi důležitou postavou je Thor Love and Thunder. Čtvrtý díl Thora v režii Taika Waititiho. Tenhle film bude asi hodně velká pecka. Já k němu řeknu tři zajímavosti. Objeví se tam i přeživší strážci galaxie s Chrisem Prattem v čele. Star-Lord. Objeví se tam Natalie Portman, což je Jane Fosterová, která by měla pozvednout Thorovo kladivo Mjolnir, a v neposlední řadě Stacy Thompson z Valkyrie se stane lesbička. Black Panther 2. Přestože Chadwick Boseman už nežije a nejspíš nestih natočit určitý části filmu, nebo možná jenom ty určitý části a ne celý samozřejmě, tak se říká to, že Kevin Feige, vlastně jakoby prezident Marvelu teď, já ne. Nechce Chadwicka Bosemana vyměnit. Což nám otevírá takovou tu spekulaci o tom, že vznikne nový Black Panther. Zkrátka, že Black Panther Chadwicka Bosemana bude mít nějakýho svýho nástupce. No a víc toho nevíme. Spekuluje se o hlavním záporákovi. Jednou vyvstal na vlnu Namor. Po druhý, to byl Doktor Doom. Tak uvidíme. Kapitánka Marvel 2. O tom taky moc nevíme. Jen to, že Brie Larson určitě zůstane ve svý roli Carol Danversový a to, že se to bude odehrávat už po Endgame, čili v současnosti. Teď už přecházíme do vzdálenější budoucnosti. Myslím si 2023 a dál. Strážci galaxie. Rozdělme si to teď. Protože mají vzniknout tři věci se strážcema. Za prvý, samozřejmě jejich třetí film. Za druhý, Holiday, vánoční speciál. Co to bude? Nikdo neví. Za třetí, seriál I am Groot.
I am Groot. 100% by měl vzniknout, protože byl představený na Comic-Conu i s hlavním představitelem, novej Blade. Blade chtějí zařadit do Marvel Univerza stejně tak, jako znovu už asi po čtvrtý Fantastickou čtyřku. Poslední film, ne, ještě bude jeden, ale ten si nechám jako takovou třešinku nakonec. Poslední film, který v tuhle chvíli představím, je Ant-Man a Wasp Quantumania. Samozřejmě to bude trilogie, nebo třetí díl trilogie Ant-Mana. Víme jenom to, že určitě zůstanou hlavní představitelé, určitě zůstane i Michael Douglas jako Hank Pym a Michelle Pfeiffer jako Janet Van Dyne. Mělo by se to odehrávat, jak už název napovídá, v říši Kvant a hlavním záporákem by měl být dobyvatel Kang. Takhle vypadá. Seriály. War Machine dostane vlastní seriál Armor Wars. Nástupkyně Ironmana dostane seriál Ironheart. Jedním z nejúspěšnějších komiksových seriálů byl Secret Invasion. Tajná invaze. Ve kterém hlavní roli stvární Samuel L. Jackson, Nick Fury. V tomhle seriálu by měly pokračovat i Skrullové, ježišmarja, jak se to říkalo? Moon Knight. Postava, kterou jsme v mým videu určitě představovali, protože ji mám jako figurku. Pokud to video chcete vidět, tak klikněte sem. Každopádně má dostat vlastní seriál. Stejně tak She-Hulk. She-Hulk, jasně víme, že je to ženská verze Hulka. Je to jeho sestřenice Jennifer, která na pokraji své smrti dostane dávku Hulkový krve. Čímž se z ní stane monstrózní žena. O tomhle seriálu víme, že by se na něm měl podílet i dnešní Hulk Mark Ruffalo. Jsme u konce, tady je ta třešinka na dortu. Jednou bude, slibujou to už dlouho, Ryan Reynolds se na to těší, Kevin Feige na tom nechce pracovat. Deadpool 3! Jo, je to přesně tak, jak jsem řekl. Zatím se o něm jenom mluví, ale ještě se na něm ani nezačalo pracovat, myslím tím ani na scénáři. Takže všechno je ve hvězdách, ale Deadpool 3 by rozhodně měl být. Těšte se na něj a těšte se taky na další moje video. Pokud se vám tohle líbilo, dejte like. A pokud to video další chcete vidět, další myslím z Marvel Univerza, tak určitě klikněte na odběr. Mám totiž v plánu udělat si takovej kvíz. Jestli znám, nebo poznám, všechny Marvel postavy. Bude to zajímavý. Mějte se pěkně, čau.